Derené? Ano? Je na chodbě? Ano. Fajn, díky. A tamhle je. Ahoj, Sally, slyšíte nás? Sally? Ano. Jste na chodbě, kde bydlelo 10 studentů. 10 z 12 studentů, kteří byli zmanipulováni a v podstatě zavražděni charismatickým šíleným mužem, jehož kouzlu propadli. A za okamžik vás poprosím, abyste tou chodbou prošla a dívala se na čísla na dveřích. Prostě se na všechny dívejte a pak se před jedny dveře postavte. A do té místnosti pak vejdete. Ano. Půjdete a postavíte se před jedny dveře. Už běžte, prosím, a přitom se na každé dveře podívejte. A nechte se jedněmi z nich zlákat. Buď samotným číslem na dveřích, nebo tím, jak na vás působí místnost za nimi. Nechte to na sebe působit, je jedno, co vás láká, jestli čísla nebo ty místnosti. Procházejte se a až budete vědět, zastavte se. Tak už? Ano. Dobře. Uvnitř je kamera, takže vás budeme moci sledovat. Ale bude tam pravděpodobně hodně šero, takže se i hned podívejte, kde je židle. Na židli je pár věcí, bílá tabulka a fix. Ty musíte vzít a položit na podlahu. Jo. Položte to na podlahu a posaďte se. Teď je tu málo světla, ale ne úplná tma, že? Záclony nejsou zatažené, takže vaše oči se za tu chvilku přizpůsobí a vy uvidíte, kde jste. Je všechno v pořádku? Jo, jsem v pohodě. Budete nám hlásit, co se v té místnosti stane. Budete nás zkrátka informovat o všem, co se děje v téhle části budovy. Za chvilku si ještě trochu popovídáme, ale teď, Sally, vypneme zvuk. Slyšíte nás, Sally? Dobře, v pořádku. Mnohá viktoriánská média tvrdila, že jsou schopna rozpoznat podrobnosti ze života nějaké osoby z její fotografie. A já vám chci tady a také divákům u obrazovek poskytnout šanci vyzkoušet si, co dokážete o těch 12 studentech vyčíst z jejich fotografie. Ukážu vám tohle. Udělejte si představu o 12 lidech, jací asi byli. Jsou tu obálky, k těm se ještě vrátíme. Pro každého studenta je tu obálka. A teď to tady rozložím. Debbie, Nigel, Patty, Gary, Dave, Emily, Keith, Jane, Jim, Dave, tohle je Tina a Lina. Takže se všichni na mě podívejte a vy diváci u obrazovek taky. Možná byste si měli sednout blíž k obrazovce, abyste jasně viděli jména pod fotografiemi. Jsou důležitá. Je opravdu důležité, abyste se na to vy diváci soustředili a naprosto přesně se řídili instrukcemi, které vám budu dávat. Jinak v dnešní seanci neuspějete. Začneme cvikem, který prováděla média, když si potřebovala vybrat ducha, který se má objevit na seanci. Teď se dívejte na kterýkoliv barevný portrét. Až získáte dojem, jaký ten člověk byl, a byť jen nevědomý dojem, jaká to mohla být osobnost, přejděte očima napravo nebo nalevo, to je jedno, a soustřeďte se na nejbližší černobílý obrázek. Začněte, prosím. A teď je to jiný obrázek, ze kterého dýchá jiná osobnost. A jakmile z toho obrázku, co si získáte, posuňte zrak nahoru nebo dolů a zadívejte se na nejbližší barevný obrázek. Je jedno, kolik řádků přeskočíte. Zadívejte se na nejbližší barevný obrázek a zkuste získat povědomí o koníčku nebo nějakou představu o té osobnosti. A teď posun úhlopříčně, až se dostanete k nejbližší černobílé fotografii. Tohle je možná trochu matoucí, ale udělejte to. Takže se díváte na jednu z černobílých fotek. Opět si udělejte představu o té osobnosti a teď se zhluboka nadechněte. Zadržte dech a přejte zrakem vpravo nebo vlevo k nejbližšímu barevnému obrázku. A až ho budete mít, vydechněte a soustřeďte se na ten obrázek. Nechte na sebe působit osobnost člověka, který je na obrázku. Zůstaňte zcela soustředění. Nikomu neprozraďte jméno osoby, která vás k sobě přitáhla. Nikomu neříkejte, na jakou osobu se díváte. Naopak, dovolte té osobnosti, ať na obrázku ožije. Soustřeďte se na ní. Vysaďte z té osoby nějaký pocit a pečlivě si ho uzamkněte v mysli. Zapamatujte si jméno a tvář. Je klidně možné, že pokud k nám dnes opravdu zavítá duch, budete mít všichni na mysli toho samého. To se však pochopitelně nestane, protože každý už máte vybráno nějaké své jméno a tvář, které byste dali duchovi, pokud se k vám dnes večer přihlásí. A pokud jde o vás tady, prosím, abyste si prohlédli tyto fotografie.
Dovolte jedné z nich, ať vás k sobě přitáhne. Pořádně si je prohlédněte a jedné z těch fotografií dovolte, ať k vám skutečně promluví. Fajn. Děkuji vám. Výborně. Teď si všichni prosím přineste židle a posaďte se kolem stolu. Vyzkoušíme to, čemu se říká automatické psaní. Média si brala křídu a tabulku a křídu přiložili k tabulce a dovolili ruce, ať sama píše. A byli přesvědčeni, že ruka se pohybuje mimo jejich vědomí a že je to duch, který jedná skrze ně a může posílat zprávy ostatním lidem na seanci. Říkalo se tomu automatické psaní. Zkusím to teď s vámi. A zkusím to současně se Sally v její místnosti, ale obrázek Sally zakryju, aby to, co ona dělá ve své místnosti, neovlivnilo to, co děláme my tady. Fajn. Také televizní diváci mohou udělat to samé. Je jasné, že doma skrze vás nebudou hovořit duchové, ale pokud se toho aktivně zúčastníte, lépe pochopíte to, co se stane. Takže se pohodlně usaďte. Ano, takhle to bude skvělé. A já vám dám tabulku a popisovač. A vy ho prostě přiložíte k tabulce. Podívejte se na mě. To nejdůležitější je, abyste se dostali do takového příjemného, uvolněného tranzu, jako to dělávala stará viktoriánská média. To je správné, takhle. Děkuju. Zavřete oči a skloňte hlavu. Výborně. Takže můžeme teď navázat zvukové spojení se Sally, prosím? Slyšíte mě? Slyšíte mě? Ano. Sally, vezměte tabulku a popisovač. Přiložte jeho špičku k tabulce a držte ji tam. A vy u obrazovek přidržujte špičku tušky u papíru. Budu se snažit získat nějaké informace o tom, se kterým z duchů, se kterým ze studentů se dnes naváže spojení. A pokusíme se zjistit, kde ten student bydlel, z jakého města pocházel. Takže Amy, vy si teď budete představovat ducha, kterého máte na mysli, tedy toho studenta, který upoutal vaši pozornost, ať už je to kdokoliv. A začnete pohybovat rukou. Napíšete jméno města, nemyslete na to, co píšete. A vy také, Sally, prostě jenom dovolte své ruce, aby psala. Dobře. Nezáleží na tom, co píšete. Můžete sem, prosím, přijít s kamerou, abychom se podívali? Výborně, ať to kamera zabere. Výborně, nevyslovím jméno toho města, ale přál bych si, abyste se k nám vrátila a otevřela oči. Výborně, a teď všem ukážu, co tu máme napsáno. Neřeknu, co to je, protože nechci, aby to Sally slyšela. Máte nějaký důvod, proč jste to napsala, a neříkejte, co to je. Ne, já jsem tam jen prostě přiložila pero a udělala jsem to bezmyšlenkovitě. Vlastně se to dělo samo. Opravdu? Bylo to zvláštní. Je to velké město, ale mohla jste napsat naprosto cokoliv. Tak a teď se podíváme na Sally a zjistíme, co napsala ona. Teď tohle odkryjeme, abyste se mohli podívat. Sally, co jste napsala? Londýn. Můžete to zvednout a ukázat na kameru? Snad to držím správně, ale tady to je. Tedy Londýn je samozřejmě poměrně velké město, které člověku hned vytane na mysli, možná proto jste to obě napsali. Ale 2 ze 12 studentů, pouze 2 pocházeli z Londýna. Neřeknu kteří, protože nechci ovlivnit nic, co se stane později. Teď si uděláme přestávku. Připravte skleničku na víno a písmena abecedy, která rozložíte do kruhu kolem skleničky. Můžete na to použít kostky ze skrablí anebo lístky papíru, na které písmena napíšete. My k tomu v další části pořadu použijeme spiritistickou tabulku. Pokud se vám to už nechce dál sledovat, protože proti tomu máte námitky, třeba náboženské nebo jiné, tak nás klidně vypněte. A my ostatní teď půjdeme do přízemí a já vám sebou dám krabici s obálkami. Tak pojďme. There you go.
Můžete všichni přejít sem? Vítejte opět v Elton Hall, kde v roce 1974 zemřelo 12 studentů při skupinové sebevraždě. Zatím se zdá, že student, nebo tedy duch, se kterým jsme se spojili, pochází z Londýna. Dva z těchto studentů jsou z Londýna. Víc neprozradím. Doufám, že jste si vy u obrazovek připravili něco podobného. Skleničku na víno a písmena v kruhu kolem ní. Tohle je stará spiritistická tabulka, která byla v muzeu okultismu v Pensylvánii a my jsme si ji vypůjčili. Doma to budete muset zkoušet z kousky papíru a skleničkou. Tahle tabulka je velmi stará, jsou o ní záznamy už z roku 551 před Kristem, ale dodnes nikdo přesně neví, jak fungovala. A tohle bych chtěl zkusit třeba s vámi. Můžete se přesunout na tuhle stranu? A vy buďte tady. A možná, vy jste John? Mohl byste projít sem doprostřed? A teď prosím všichni tři, položte prsty, oba prsty, takhle, na skleničku. Oba prsty obou rukou. Takže se všichni chvilku soustředíme na vršek skleničky. Funguje to tak, že když položíme otázku, dovolíte skleničce, aby se pohnula tam, kam sama chce. Netlačte do ní, ale ani ji nebraňte. První otázka, kterou vždycky tabulce položíme, zní, je zde přítomen duch? A pokud ano, sklenička se posune k Y. Yes, ano, teď je u holy. A vy doma můžete udělat totéž. Přiložte prsty ke skleničce a soustřeďte se na tu skleničku. Ať se pohybuje. Nepostrkujte ji, ale ani ji nebraňte. Připraveni? Připraveni? Nevadí vám to? Takže se zeptáme. Je zde přítomen duch? To je v pořádku, počkáme. A i vy doma možná zjistíte, že to chvíli trvá, než se začne hýbat. Soustřeďte se zcela na vršek skleničky. Dobrá, to je správné. Já vás jen trochu přehodím. Mohla byste jít tamhle, Amy? Vystřídáte se s Claytonem. Claytone, pojďte se. Je velmi důležité, abyste se zcela soustředili na skleničku. Zhluboka se nadechněte. A vydechněte. Je zde přítomen duch?